to je absolutně největší vzor po všech stránkách. Já jsem teďka ve Zlíně a on tam všechno vybudoval. Například je tam bylo největší kino v Evropě, bohužel je zavřené teďka, takže mělo to rekonstruovat. A jak když jsem tam byl a viděl jsem ten památník, tak jsem si říkal, pane bože, proč to není rekonstruované? Tak hned jsem volal teda Hermanovi, toho ministra kultury, dali jsme to do pořádku a samozřejmě to byly jiné časy, to byly jiné časy za Masaryka. Ministr obrany, vláda rozhodla, že postaví fabriku na výrobu zbraní. Do 9 měsíců od rozhodnutí vlády ČZ zbrojovka Uherský Brod začala vyrábět zbraně, které byly legendární, nejlepší. Jsme byli největší výrobce. Takže za Masaryka, ano, takže ty jeho hesla toho Bati, že muže dělají činy, šetří slovy, no tak to politice se nehodí. No a co potom ten Baťa vlastně, když viděl, jak funguje, no tak stal se starostou toho Zlína a byl tam až vlastně do smrti starosta, protože chtěl se podílet na těch věcech veřejných. No a to je pro mě vzor, já jsem to udělal podobně, ale samozřejmě Baťu nikdo nepřekoná. Já jsem byl i ve Francii, kde postavil ty fabriky. A když jsem byl v Indii, a já jsem byl dvakrát, jsme měli jídlo s premiérem Modím, co je fantastická osobnost. Jsem se optal, kolik máte ministrů, pane premiére. 139 ministrů měl, to bylo neuvěřitelné. No a všichni znají Baťu. A on nosil vlastně boty od Bati. Celý premiér Singapuru, premiér Tajska, celá Asie, ví, to je Baťa. V Indii mají javy, u nás to bohužel skončilo, ty naše značky, takže za první republiky my jsme měli Škoda, Tatra, všechno. Tady. A proto já v této knížce mluvím o tom, že Češi jsou strašně šikovní, inovativní a v podstatě tyto lidé samozřejmě do politiky nejdou, ale my máme například dneska nejlepší lékaře na světě. Já jsem měl covid, jo, a protože jsem si říkal, jak je možné, že mám covid, když jsem třikrát očkovaný. No a potom mi říkali, budeš mít fibrilace, může ti to skočit na srdce. No a zjistil jsem, že u nás je profesor, který má 9 světových unikátů z hlediska ablace srdce a tady v IKEMu docent Froně, který transplantuje všechno, co je v těle de facto, teda kromě srdce a plic, tak v Evropě je Vídeň, Berlín a IKEM, 560 transplantací, a naši lékaři jsou úžasní. Martin Tolar, kterého jsem potkal v Bostoně a vlastně moje paní s ním mluvila, je blízko, že by najde lék proti Alzheimeru, jo? No, takže jako, a všude jsem je potkal, v Singapuru jsem potkal Češku, která vynalezla nějakou super odrodu a teďka nevím, co to byl, zázvor nebo něco, no, takže naši lidi jsou všude, jsou úspěšní v Evropě a ta tradice tady za Masaryka, ale ten Baťa je samozřejmě nepřekonatelný. Co on dělal pro lidi, ty všechno, jak je motivoval, jak s nimi mluvil, jak šel příkladem, tak to už nikdo podle mě nepřekonal.